Příkladem člověčenství je Věra Doušová z Chaber u Prahy. Její činnosti a záliby mají jedno společné – nezištnost a zájem o druhé. Tato skromná a laskavá dáma ulehčila život tisícům lidí. Více jak 10 let například vede pražskou pobočku potravinové banky. Jídlo, které by se jinak stalo odpadem, dává lidem, kteří jsou v krizi nebo v nouzi. Na jedné straně jsou potraviny, které se zbytečně vyhazují, zbytečně se jim plýtvá, na druhé straně jsou lidé, kteří je potřebují a kteří se bez nich neobejdou. Tak samozřejmě má smysl to propojit. Velkou měrou se jako dobrovolník podílela na zlepšení fungování a zvýšení povědomí o této záchraně potravin. Dnes banka pomáhá 20 000 lidí. Naším hlavním cílem je zaprvé, aby se neplýtvalo potravinami a také, aby se lidi naučili chovat se zodpovědně ke světu, vlastně, ve kterém žijí. Odpovědnosti učí Věra Doušová hlavně děti, které se takto například dozví, že patříme ke světové špičce plýtvačů. V humanitární bance navíc zaměstnává lidi, kteří sami jsou či byli potřebnými. Jedním z takových je i otec 4 dětí Vojtěch Pešta, který z přepracování přestal dokonce číst a psát. Jeho šance na zaměstnání byly minimální. Nějakou určitou dobu jsem dělal na 4 hodiny, na 6 hodin a potom už jsem vlastně tady na plný pracovní úvazek. Strašně mi pomohla. Jo, musím říct, vyloženě mi pomohla v tom, že vlastně můžu normálně fungovat zase. Vedle banky podniká se svým manželem výpravy do severských zemí, aby v Česku pomohla lidem s úrazem. Dováží jim totiž zdravotní pomůcky, například vozíky nebo handbajky, a to zadarmo. Mně přijde, že slovo ne není součástí jejího slovníku. Dokáže najít ve všem nějakou cestu. Dodnes je tady paní Doušová i pro volyňské Čechy, kterých po černobylské katastrofě zachránila téměř 2000. Z místa katastrofy jim pomohla dostat se do České republiky. Vyjednala totiž zákon o přesídlení, i když pomoci lidem z východu bylo v této době silně proti proudu. Jsou tady ale i jiné neobyčejné lidské příběhy. Ona se začala zajímat o naši dcerku, která byla po dětské mozkové obrně. No a tak několikrát jsme pak s její pomocí jezdili do Prahy, do nemocnice u Motole. Pak ona uviděla, že musí být ona tady, tak nám pomohla se přestěhovat. Z mého pohledu je paní Doušová neskutečně skromný člověk a vlastně za tou její prací je neskutečně velké množství příběhů, množství činů, kterými přispěla, pomohla druhým. Za ní přišla maminka a říká jí prostě, paní Doušová, co byste říkala na to, kdybyste vychovávala mýho syna, kdyby se mi něco stalo. Bohužel ta maminka teda umřela, opravdu ta paní Doušová ho vychovala. Vychodil opravdu vysokou školu. Když vy do někoho vkládáte něco hezkého, tak můžete očekávat a doufat, že on zase to samý vloží někam jinam, kde je to potřeba. A tak bych řekla, že tak to má být. Ve svém čase se tato laskavá dáma věnuje i těm, kteří na Ukrajině zůstali. Už 12 let pořádá letní tábory pro děti a festival pro krajany z celého světa. Svou činností v Dizentu navíc ukázala, že i v době temna lze spojit víru, odvahu a srdce. Možná pro ostatní, až třeba nepochopitelný, že to zvládne jeden člověk v jednom životě. Já mám ráda život, já ráda žiju. Si nedělám s ničím starosti nebo nebojím se ničeho předem. Já si myslím, že víceméně každá dobrá věc musí dobře dopadnout.